have my reservations about your reinstatement. There could be questions. Will that be a problem? No, Captain. Brutální akce až cisterny krve a zvuky křiku a dopadu nábojnic na zem. Takhle by se dal popsat zážitek ze hry Warhammer 40k Space Marine, která vyšla roku 2011 a dokázala zaujmout i hráče, kteří předtím neměli žádné zkušenosti s touto rozsáhlou značkou. Největší škodou ale byla absence kooperativní kampaně a fakt, že se nemluvilo o pokračování. To se naštěstí změnilo před 2 lety na The Game Awards, kdy jsme se i dozvěděli, že na hře nepracuje původní tým z Relic Entertainment, ale Saber Interactive. Tím mají zkušenosti například s World War Z, což znamená příchod hord nepřátel a kooperace. Víc o hře nám řeknou ale sami vývojáři, které jsme měli možnost vyspovídat na letošním Gamescomu. Než se ale na to vrhneme, tak nezapomeňte na tlačítko like a odběru, což je nutné pro správný start války proti tyranidům. Děláme hru Space Marine 2. Jde o sequel k původní 13 let staré hře. Zaměřuje se na příběh poručíka Tituse, ultramariňáka v kapitole Space Marine, který bojuje proti hordám tyranidů na vzdáleném světě. Tahle brutální střílečka z pohledu třetí osoby bere ze značky pouhé základy a zaměřuje se hlavně na hratelnost jako takovou. Milým potěšením pro hráče, kteří nehráli první díl, je přístupnost dvojky, což nám potvrdil i sám kreativní režisér Oliver Hollis Lake. Nepotřebujete hrát původní hru, abyste pochopili příběh. Samozřejmě, pokud chcete, tak si můžete pustit staré ukázky na YouTube, abyste vše dohnali. Hra je ale vytvořena tak, že dovolí nejen fanouškům Warhammeru začít od úplného začátku, ale dovoluje všem, dokonce i nefanouškům, vstoupit do příběhu bez jakýkoliv překážek. Samotná značka Warhammer 40k je masivní. Samotní mariňáci mají několik kapitul neboli oddílů, do kterých mohou patřit. Ještě větší je počet planet a nepřátel, kterým můžou čelit. Proto je důležité otevřít děj hry nejen pro hráče, kteří nehráli první díl, ale zároveň také nezahltit hromadou jmen, lokací či lore. Saber Interactive tento problém berou v potaz, takže se snaží vybudovat přístupnější příběh, který ale zároveň odmění pozorné hráče dodatečnými informacemi. Máme limitovaný čas a lokace, které můžeme pokrýt. Nechceme zasáhnout hráče hromadou příběhu, která by je zaplavila. V rámci příběhu vám tedy řekneme jen základní informace tak, aby i nefanoušci 40k chápali, co jsou tyranidé, či kdo jsou Space Marines. Vše ostatní je na pozadí, takže pokud posloucháte konverzaci některých postav, tak můžete pochytit dodatečné informace. Ale osobně bych označil tuhle hru jako vstupní bod pro lidi, kteří neví, jak se do tohoto světa dostat a okusit ho. Jednou z největších novinek je možnost okusit tento svět spolu s kamarády. První díl měl hru pro více hráčů, ale šlo pouze o několik základních režimů, jako byl Deathmatch nebo Capture the Flag. Šlo o slabší část hry. Hráči doufali v kooperativní kampaň, kterou pokračování konečně přináší. Celý příběh tak budete moct odehrát až ve třech hráčích s tím, že hra nabízí vyvážený zážitek, i když budete hrát sami. Vesmírní mariňáci jsou známí jako bitevní bratři a docela silně jsme cítili, že zážitek by byl bohatší, kdybyste nemuseli hrát sami. Takže v kampani máte možnost hrát solo s ostatními postavami poháněnými AI, nebo můžete hrát až se dvěma dalšími přáteli. A pokud jde o výzvy, kterým čelíte, teda lidi se k vám přibližují v rojích stovek nepřátel a kooperativní boj vám poskytuje mnohem lepší strategie pro zvládnutí velkého počtu nepřátel. Zde chtějí vývojáři ze Saber Interactive využít své zkušenosti a technologie z minulé hry. Tyranidé jsou xenom mimozemšťané, takže obdobně jako u jiných značek je jejich cestování založeno na tvrdém dobývání planet pomocí nejen animálních metod, ale také ovládnutí nepřátelských těl a mysli. Pokud to celé zjednodušíme, tak by se dali popsat jako hordy nemrtvých s kolektivní myslí, což velmi příhodně hraje do karet vývojářům. Při vývoji World War Z jsme vyvinuli jako součást hry náš vlastní engine Swarm, takže jsme mohli použít tento engine, abychom měli na obrazovce najednou stovky nepřátel, skutečných nepřátel, které můžete zabít. A tak máme oboje, technologii Swarm a také řadu různých tyranických protivníků, se kterými můžete bojovat. Každý vyžaduje svou vlastní taktiku a strategii. Například tyranidy řídí úlová mysl jako kolektivní psychika. A tak některým typům nepřátel, které když zabijete, narušíte mysl Úlu. A uvidíte, jak všichni menší nepřátelé přichází o rozum a potulují se kolem. V závislosti na tom, jak se k tomu postavíte, existuje spousta možností.
Yeah, depending on how you face it, there's a lot of options. Hra tak krom nových zbraní na dálku představí i více zbraní na blízko, abyste mohli svůj arzenál co možná nejvíce přizpůsobit nejrůznějším typům nepřátel. Zde se hodí opět hrát ve více hráčích. Výváři ovšem nevytvořili několik tříd, ale spíše vám dovolí si přizpůsobit svého marňáka pomocí již avizovaných nových zbraní, abyste nebyli nuceni hrát za třídu, kterou zrovna neholdujete. Ovšem to neznamená, že vaší postavě budou chybět unikátní speciální schopnosti. So in the campaign, the characters have the equal power. Takže v kampani mají postavy stejnou sílu a z velké části mají stejný seznam dovedností. Každá postava má však jedinečnou schopnost, kterou můžete využít. Ale spíš než omezovat hráče konkrétní třídou pro příběhový režim, dáme hráčům přístup ke všem různým zbraním a vybavení, aby se sami rozhodli, jak chtějí hrát. Existuje velké množství zbraní na dálku a taky těch na blízko. Větší část z nich jsme mohli vidět už v ukázkách ze hry, ale přijde jich ještě mnoho dalších. Warhammer 40,000 Space Marine 2 tak působí nejen jako další pokračování, ale jako menší evoluce značky, která si hodně bere z přání komunity. Hra měla původně vyjít ještě letos, ale byla bohužel nedávno odložena až na druhou polovinu roku 2024. Tak jako tak ovšem můžeme očekávat brutální akci až pro tři hráče, u které se rozhodně nebudeme nudit. Hra vyjde na PC, PlayStation 5 a Xbox Series. A co vy, hodláte vyzkoušet tuhle kooperativní hřežbu? Napište nám do komentářů. Jestli nechcete, aby vám unikly další informace nejen o této vesmírné zábavě, nezapomeňte sledovat náš web indian-tv.cz.